jo, tak to jo. Jo, tak to jsem viděla naposled ten Oktoberfest a pak, že byl tady, tak to jsem neviděla. Ten Tropical Island. Já ho zase nesleduju tak často, popravdě. Já jsem tam nikoho aj pustí, jakože takhle do podkresu, nebo tak. No. Holčičky? Ne, pojď to očistit. Tak, hodné a na místo. Ještě to nemáte. Hodné a na místo. Šup, na místo. Belo, kesi. Belo, kesi, místo. Belo, kesi, místo. Dělej. Já vím, že tady cítíte dobrotu. Normálně jim konzervu nedávám, ale my jsme teďka kupovali kvůli odčervení, které jsme jim dávali. A bez toho by to nespápli, takže jsem ještě jim dala poslední zbytek z konzervy. Pardon. Jo. No a jelikož jsem dala napřed konzervu a potom granule, tak to tady bude všude rozházené. No to je tak vrchovaté, že já si myslím, že to Kesinka ani nesní a teď nevím, kde je víc. Asi tam bude víc. Tak, pupíšci. Vy moji pupíšci. Belo, na? Kesi? Na, papáj. Dejte si. Já a teďka jdu umýt nádobí a uklidit kuchyň. Mám tady ještě kafe z rána, ježiš. No jo, já jsem ráno moc nestíhala, jde to poznat. Jde to velice poznat. No zdraví, děkuju. Já poslední dobu strašně tíchám. Jako nejsem nějak nemocná, nebo tak, ale nevím. Jo, já bych měla jít ještě přiložit do kamen, protože jsem tam dala jenom na rozhoření pár příseček. Alergie? Já nejsem na nic alergická, nebo aspoň na nic, o čem bych věděla. Nevím. Takže těžko říct, no. No já myslím, že dneska už tu malbu asi nebudu dělat. Já myslím, že už bude tak pozdě, že než to tady všechno doklidím. Ono se to aj strašně blbě dělá v určování barev, protože jak je pozdě a jak si svítím jenom žárovkou,